se tohle nazývá železniční parkour? To je železniční gymnastika. Na mě prší ze střechy toho vlaku. Já jsem čekal, tady jsou dveře. Aby jsi smokl, Dane. Prostě, tady jsou otevřen dveře. Ty kráso. Dane, co takhle zavří? Na tom stanovišti vás. Hoří to, nehoří, no, jedeme. No, sám, vole. Ale jelo to, jedeme, že jo. Ale tady na žádném stanovišti smrdět není, takže to je. Ježe. Skákej, skákej. Tak stále je zima. Samotná hlava. Pojede jiný vlád. Tak se za něj zapřáhneme, ne? Co? Se ženě zapřáhneme, ne, za ten druhý vlak? To jezdí 810. Jo, tak ten nás neuveze. No, děkujeme. Děkujeme, no, pane Michale. Ale udějte nějaký ksicht, už konečně to můžu vyfotit. No, to je ono. Odsum na těch dobrně! Tak sír. Zaplať svou druhlením. Sír. Dobrý? A už vám došlo, že je to video? To druhý podali na sníh, ne? Pokud je to rozdělené. To už má lafa. Vole, mám smysl? Tady jsem přihledal jen krytky pane, vláte, jo. Sržel jsem krytku, ty vole, někde tady. Rád žeru psi a kočky. Co? Ježišmarja. Co je tohleto za typ výpravy? Bože, vy jste čuráci. Omlouváme se, nashledanou. Oni tam schodili to ceduly, místo zastavení, že jo, dveřma. A to jsme my. Ty tam máš co, bebo? Já jdu radši pryč. Já jdu radši druhým vchodem. Ale jdu to je strašně. Až tam nás vrničí nad cestou. Něco mě kameruješ, ty buzerant! Županíš to zadal, ať natáčím všechno. Mám všechno natáčet. Já ho zabiju. Třeba bubna. Kde to máš
velmi dobře vysvětlila. Ne, furt si myslím, že prostě nádraží z Říčín je to správná. Tak naštěstí tvoje názory nikoho nezajímají. Takže je hezké, že si to myslíš, ale tak nějak to nemá žádný vliv. Jako. Jak na to nemám vliv? Tvůj názor nemá vůbec žádný vliv. No ano, má úplně na hovno vliv, nemá vliv. Prostě. Rozlámejte si v občanky. Já žádnou nemám. No vidíš, tak jsi ve výhodě. Ale ty ani nemáš právo na názor, jako když nemáš občanku. Já taky nemám občanku už asi 5 let a vůbec nic mi nechybí. To moje maminka nesmí vidět tohle video. To je skvělý tohleto video. Co? To je skvělý tohleto video. Já věděl, ty vole.